Ano, takže vás vítám u dalšího let's play, tak je to opět let's play na hru Assassin's Creed. A dneska pokročíme tam, kde jsme minule skončili, teda takhle, že jsme se vyspali. Musel jsem to celý překoukat znova. A tamhle ten profesor, tady je Lucy. Tak jo, jdeme se posadit do Enimu, respektive položit do Enimu. A co tady máme? To je libový, jak je to v kruhu udělaný. Tak jo, jdeme si dělat paměťový blok 1 a mám v plánu to dělat, jestli chcete, buď po paměťových blocích. Odrazíte-li silný útok, a nebo po ticho buď. Zlomte mu nohu. A nebo to dělat po osobě. To znamená, zabiju osobu, udělám jeden díl, zabiju druhou osobu, druhý díl. To znamená osoba, co osoba to díl, anebo co. A pak si paměťový blok to díl. Jak chcete. S těma osobama by to bylo další. Mohl probudit a znovu zrodit. To zase nebudu kecat. Za jakým účelem? Pamatuje se ještě, proč zabijáci bojují? Mír. Ve všech věcech. Ano. Ve všech věcech. Nestačí zabránit jednomu, aby spáchal násilí na druhém. Chce to mír v nás samotných. Bez toho nebude míru mezi námi. Tak se to říká. Tak tomu je. Ale ty, můj synu, si nenašel vnitřní mír. Zle se to projevuje. Jsi arrogantní a příliš sebejistý. Nebyl jsi to ty, kdo mi řekl, že nic není pravda a vše je dovoleno. Nerozumíš pravému smyslu té fráze, synu. Neznamená to, že si můžeš dělat, co chceš. Je to myšlenka, která tě má vést. Potřebuje moudrost, která ti schází. Co tedy se mnou bude? Měl bych tě zabít za utrpení, které si nám způsobil. Malik si myslí, že by to bylo správné. Tvůj život výměnou za život jeho bratra. Ale to by bylo jen mrhání mým časem a tvým talentem. Přišel si o své vlastnictví. I o své postavení. Jsi opět dítě. Novic. Jako jsi byl prvního dne, kdy jsi vstoupil do našich řad. Nabízím ti šanci se očistit. Můžeš si znovu najít cestu do našich řad. Předpokládám, že máš nějaký plán. Nejprve mi musíš dokázat, že víš, jak se chová zabiják. Mám tedy vzít někomu život? Ne. Ne v tuto chvíli. Nyní jsi opět žákem. To není potřeba. Ostatní nacházeli tvé cíle, ale s tím je konec. Od této chvíle je budeš stopovat sám. Je-li to to, co si přeješ? Je. Pověz mi tedy, co mám udělat? Byli jsme zrazeni. Někdo Robertovi de Sable pomáhal. Někdo z nás. Musíš ho najít a přivést ke mně. Co o tom zrádci víš? Ach, to je právě to. Řekl jsem ti vše, co vím. Zbytek už je na tobě. OK, takže zjistili jsme, že je někde u nás. Někde v naší vesnici pravděpodobně. Byli jste degradovaní, zbraň ztracena, meč, zbraň skrytá čepel, jasně, krátká čepel, jasně. Zachycení na římce jsme ztratili, OK, no, tak jo, jdeme do vesnice teda. Jak nám ukazuje tamhle šípka, tak jdeme do vesnice, máme 4 životy, koukám, super. Ale nemáme ani jednu zbraň. Co ty tady? Mír a pokoj s tebou, Altaire. Stojíš mi v cestě. Ano, ale Mualem mi nařídil, abych ti pomohl. Připomněl ti, jak lovíme svou kořist. Vím, jak se to dělá. Možná ano, ale nemám důvod neuposlechnout. Tak buď rychlý. Zabijáci používají mnohé nástroje. Ano, ano. Nasloucháme, vybíráme kapsy nebo zastrašujeme násilím. Ano, pamatuješ si to. Takže mám zjistit, kdo mezi námi je zrádcem? Ano. Začni na vesnickém tržišti. Tam jsme zrádce poprvé spozorovali. Víš, kdo to je? Snad. Tak mi prozrať jeho jméno a začneme. Tak to nepůjde. Nyní jdi a nezapomeň, pátrání začni na vesnickém tržišti. OK, tak jo, jak nám tady řekl tenhle ten náš kamarád, oblečený kamarád, tak máme začít na vesnickém tržišti, tady máme naše kamarády asasíny. Kurva, hej, tohle to jsem měl dělat. Ty mě zabij. Ohoho, vedle, kámo. Hej ne, tohle to jsem fakt neměl dělat, ale lidi, vyně, no tak, dělaj kámo. Ti tam nevěřícím, vole.
Já se potřebuji nechat zabít, kucí, zabijte mě. No, vidíš to, že to jde. Hej, ale proč jdete po mně? Vy jste moji. Vy jste moji vlastní. Tak mě zabij, ještě mám jeden život. No, sekni mě. Super. Super, tohle to jsem přesně potřeboval. Ne, jasně. OK. Zabij mě. Haló. Je to tam? Je to tam, máme prostě, jsme se nechali zabít, protože to byla moje chyba. To byla moje chyba, lidi, tohleto. Tak jo, jdeme na to vesnické tržiště teda. Tam vidíme značku odposlouchávání. Tak jo, nebudeme už tady nikoho strkat, protože já jsem ho strčil ze skály. OK, no, byla to moje chyba, ale přiznám to, ale mohl jsem se to odpustit, no, za tu srandu to stálo, ne? Nic nedělám, prosím tě. Musel se někde spozdit. Vypadá to, že ho někdo... Proč tak spěchá? OK, kde máme vesnický tržiště? Asi spěchá. Já tuším, že tady někde v tom, pokud byste chtěli, tak bych udělal prostě jednu sérii. Bo respektive jednu hru, jeden díl, kde bych hledal. Tak jo, hele. Posaďte se na lavičku a začněte odposlouchávat. OK. Tak jo, jdeme odposlouchávat. Já vím, co jsem viděl. Masum otevřel bránu. To on pustil templáře dovnitř. To musíš říci Al-Mualimovi. Nemohu. Masum nebyl sám. Někdo uvnitř pevnosti mu pomohl. Proč si to myslíš? S někým uvnitř si dopisuje. Košíkář mu nosí dopisy. Není důvod mlčet. Košíkář mu doručil dopis krátce před útokem. Předpokládám, že obsahoval rozkaz k otevření brány. Promluv tedy s košíkářem. Musí prozradit Masunova společníka. Zmizel. Schovává se. Má strach. Pravděpodobně v jednom ze svých košů. Dobrý. Takže jo, takže o těle dvou jsme se dozvěděli, že... To, že ho někdo pronásil. Že je to košíkář. Že zrádcem je košíkář, takhle, ne, že je to košíkář, ale že zrádcem je košíkář, takže běžíme ke značce. A tady ta značka nám symbolizuje, že budeme vybírat kapsy. Tak jo, máme tady košíkáře. Co je, co na mě koukáš, vole? Jste příliš daleko na vybírání kapes. To je blíž. Zdar. Co je, vole, otoč se. Jste příliš blízko na vybírání kapes. Příliš blízko. Jak dlouho to ještě budu mačkat? Jo, už. Prosím, alespoň jeden. O všechno jsme přišli při útoku a nemáme do čeho uložit zrno. Já teď nemůžu, mám práci. Kvůli tomu dopisu? Jakému dopisu? Tomu, který si obdržel, když jsem sem přišla? Špatné zprávy? Nevím, o čem mluvíš. Poslyš, uvidím, co se dá dělat, ale teď mě nech o samotě. Vrať se později. Jak si přeješ? Tak jo, jdeme vybírat kapsy. Zjistili jsme, že opravdu košíkář získal nějaký dopis, nebo co. Tak jo. Opatrně mu vybereme kapsu. Tak. Oh, máme to. Víš, třeba najděte masu na poblíž Cypřiše. Kde pak máme Cypřiš? Tak jo. Proč tak spěch? Cypřiš by měl být nějaká kytka, pokud se nemýlím. Pokud se mýlím, tak to pardon, ale já opravdu botanik nejsem. Botanik opravdu nejsem, jo, lidi. Tak jo, najdeme si tady Masuna. Jak jen může být? Až se na mě díváš, slyším, co říkáš. Zrádce! Já nejsem zrádce! Al-Mualim nás zradil. Dnešní útok byl jen začátek. Přijdou další, dokud se nebudete kát. Dokud se nevzdáte svých prokletých cest. Postavte se, šílenci z Masyafu. Šílenec z Masyafu? Kámo, to seš asi pravděpodobně jedinej ty. No nic, hele. Pronásledujte despotu na neveřejné místo a bijte jej, dokud nepromluví. OK. Takže pronásledujeme despotu na neveřejné místo teda, jo, lidi. Jsme nenápadně, hraje nám k tomu dokonalá hudba.
můžeme opravdu nenápadně za ním jít. Nazdar kucí, co vy tady? To se strašně líbí, jak mám ten bílý hašinský oblek a oni mají ten modrej prostě. Nebo ten bežovej, nebo co to je za barvu, nevím. Tak tady pravděpodobně do něj budu moc začít mlátit. Je to neveřejné místo? Tak pojď, frajere. Stačí, vzdávám se, vzdávám se. No, to bych ti doporučil. A mluv rychle, nemám čas na hry. Proč jsi nás zradil? A komu sloužíš? Sloužili jsme templářům. Ty bys měl taky. Jejich věc je spravedlivá. My? Jamal, to on mi pověděl o jejich plánech. Požádal mě, abych otevřel bránu. Kdože Jamal nějaký? Zradil jsi nás. Nás, kteří jsme byli tvými bratry a chránili tě. Udělal jsem to, co jsem považoval za správné. A jestli mě kvůli tomu musí zabít, budiš. Nebojím se smrti. O tvém osudu nebudu rozhodovat já. To Al-Mualim rozhodne. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Tak jo, jdeme za Al-Mualimem pravý první. Ze zrady našeho bratrstva a otevření brány nepříteli. Jak odpovíš psi, na tato obvinění? Masu napřed Al-Mualima. Nebudu nic popírat. Jsem hrdý na to, co jsem udělal. Lituji jen toho, že jsem selhal. Nabízím ti šanci sekát. Vykořeni zlo ze svého srdce. V mém srdci není zlo, ale pravda. Nebudu sekát. V tom případě zemřeš. Vedl jsi dobře, Altaire. A opět jsi vysloužil právo nosit zbraň. Co se stalo s tím, který zbraň pomáhal? Nebo zbraně? To se ještě uvidí. Někteří konají zlo z nevědomosti či strachu. Ty lze zachránit. Jiní mají otrávenou mysl a zkažená srdce. Takové je nutno zničit. Brzy zjistíme, kterým z těch dvou případů Jamal je. Prošel jsem tedy zkouškou. Co teď? Mé dítě, co to jsme začali? Zde je seznam. 9 jmen, 9 mužů, kteří musí zemřít. Přinášejí zkázu, válku. Jejich moc a vliv korumpuje zemi a umožňuje křižákům pokračovat. Najdeš je. Zabiješ je. Tím zaseješ sémě míru. Pro zemi i pro sebe. Tak se očistíš. 9 životů výměnou za můj. Velkorysá nabídka, alespoň myslím. Nějaké otázky? Jen to, kde mám začít. Dobrá, jeď do Damašku. Najdi překupníka jménem Tamir. Nechť zemře jako první. Až přijedeš do města, navštiv našeho místního zástupce. Pošlu za Rafikem Holuba se zprávou o tvém příjezdu. Promluv s ním, bude ti to ku prospěchu. Soudíš-li tak? Soudím. Kromě toho nemůžeš zahájit svoji misi bez jeho souhlasu. Co je to za nesmysl? Nepotřebuji jeho souhlas. Je to ztráta času. Je to cena za tvé minulé chyby. Nezodpovídáš se pouze mně, ale všem členům bratrstva. Budiš. Vezmi si své věci a jdi. Dokaž, že pro nás ještě nejsi ztracen. Tak jo, super. Já se s vám rozloučím. Dostali jsme skrytou čepel. A kdybyste nevěděli, proč jsem si prohlížel ruce ze začátku, tak se mi zdálo, že mám normálně 5 prstů, že mám normálně 5 prstů. OK lidi, takže jo. Takže teďkon se s váma rozloučím, pokud se vám tenhle let's play na Assassina líbil, tak dejte palec nahoru nebo zanejte nějaký krásný komentář. Pod tímto videem a klidně červený tlačítko s nápisem důvěra, tím podpoříte moji tvorbu, moji chudé nadšení, takže u dalšího let's play, kde zabijeme Tarika, tuším, že to byl, nebo Tafik, nějaký prostě tenhle ten parchant, prostě prvního templáře zabijeme v Damašku a já se vám teda rozloučím, když se vám líbil, tady jde pracovat, blablabla, to už jsem říkal vlastně dneska. A u dalšího let's play na hru Assassin's Creed, na viděnou. Zapomeňte tohleto video ještě sdílet,
a určitě okomentovat. A dejme tomu, když tady dáte 100 lajků, tak bude další díl. Takže jo, takže zmenším na 50, dobře. Když dáte 50 lajků, bude další díl. Takže jo, takže u dalšího let's play na hru Assassin's Creed. Na viděnou.